Prajem všetkým príjemný dobrý večer, vážení prítomní diváci, účastníci dnešného aulika, ďalší super účastníci dnešného stretnutia, ktoré sme zorganizovali vo Filakove v rámci projektu z V4 a z Fondu na podporu umenia, čiže, aby som povedala presne, že kto, Novohradské osvetové stredisko v Učenci. A tu by som chcela medzi vami, Filakovčanmi, privítať možno aj vám už dobre známych našich priateľov z mesta vo východných Čechách, Červeného Kostelca. Je to divadelný súbor na tahu, ktorý k nám už chodí niekoľko rokov, ktorý si získal svojich fanúškov, svoju popularitu aj u nás na Slovensku. A my sa veľmi tešíme, že prišli aj toho roku a verím, že prídu aj na rok, keď oslavujeme významné výročie 100 rokov od vzniku Československa. Takže, bratři, bratia, vitajte aj sestry. Sme tu. Takže ešte raz, vitajte a odozdávam slovo Vlastíkovi, ktorý vás uvedie do programu dnešného večera. Ďakujem pekne. V pohraničí, kdy si žila dova jménem Božena, každý večer usínala alkoholem zmožena. A že k tomu navíc měla vždycky v okno jako krávu, tak se jednou probudila a byla s někým v jiným stavu. Ja, děti jsou fajn, ale arbeit, ne. Když jsem šel ze zkoušky o chodníku, uklou jsem polejně na chodníku. Natáhl jsem se, no paráda, rozmáznul jsem si ho přes záda. Inseminátor bučel v dáli, když jsme se pod starou lípou líbali a smáli. Nebylo to na líbání správné místo, ani doba. Přistihla nás moje stará, zmlátila nás doba. Če, ten zvolal, ale teď už bych prosil opravdu přesně. No to je tak krásná země, až se chvěje srdce ve mně. Je tu mléko, je tu stedí, jen od Prahy nám trochu smrdí. Zabíjala z dulha, jak jej tělo sužovala osobáši tu. Raz, keď takto pozdě večer hučála a vstekla sova, letěl kolem temnou nocou úpír Imre Spilakova. Jak len za... Urob so mnou mimo, všetko, co ti treba, zodry pramene minosti. Príď ma do neba. Jaj, panienka, netreba mne ťa vodiť do neba. Lepšie ja mám miesto v Židi. Hľa, tam v diálke môj hrad svíti. Budeš ty tam mocnou paní, na svet nespomeneš ani, do svitání nocitej, na sobáč sa prichystej. Dievča šťastno zavrkala, do náruče sa mu dala. On využil dôvery, oboskal ju na pery. Pach krvi pak nosu nasál, na krčisko sa jej prisál. A dievčica šťastno zalká. Mám prvého cudáka. Mne stačí Marička. Aj, postupne Marica milá. Ja pěkně otrávila, srdíčku vám toho razu, město lásky, opu mrazu. Netreba mi jeho radu, manžel mám celou radu, ráno pohladkám líčka, Janko, slib rodička, ráňajky s ním jsou tak skvělé, krv ma začne zbudit v těle, keď za
pacíkem velko možná. Žádný zástry nežádná, keď mě přizvedl umrem s mladoučkem kratské kněža. Obe, to je ozaj špica, přijde umrem. Už cestou do hospody, ostře řežu zatáčku, náhle rána letím vzduchem, říkám si ty vole, vypadá to, že ti praskla guma předním kolem. Praskla mi guma, toho byla puma, 5 metrů letěl jsem vzduchem, pamperišku mám za uchem. Praskla mi guma, toho byla puma, z trenýrek rychle velice, vykoukla holá zadnice. Práskla mi guma, to byla puma, chytám se rukou za čelo, no to mi ještě chybělo. Cítím stotek u vemínek, že budu brzy tatínek. Teď se po chalupě motá už 2letý pachole, že já blbec tenkrát jezdil pro lahváče na kole. Božka je teď moje stará, s čímž mám celkem trampoty, neboť ty domácí práce nekapou mi do noty. A ta trousa blízká, rovi divobíru, a Slováci pri Dunaji borovičku pijú. Borovičku pijú, očku sa im blízká, to, že se jim počehůnek v republice stýská. Borovičku pijú, dýchá sa im ťažko, že nemajú prezidenta, co sa volá Kňažko.